Péťa a konečně vás vítám tady u mě na YouTube. Připravila jsem se dneska pro vás cvičební video, takže doufám, že máte radost. Dnešní trénink bude zaměřený převážně na nohy a na zadek a já už druhý měsíc cvičím podle měsíční společné výzvy Boj za nové tělo, takže tenhle ten trénink bude právě inspirovaný tímhletím programem, takže jdeme na to. První cvik, který jsem si pro vás připravila, je dřep s výkopem. Budeme stříhat nožky a cvik vypadá následovně. Jdeme do dřepu a při pohybu nahoru vykopneme nožku a nožky střídáme. Tak jdeme. Tenhle cvik je úplně super na nohy, na zadek a i na spalování tuku. Takže myslím, že teď po těch svácích úplně ideální. Tak makáme. Tak ještě 10. Další cvik bude dřep plus ruce nahoru, vypadá to následovně. Jdeme činkama do dřepu a při pohybu nahoru zvedem ručky nahoru a tím vlastně posuneme i ramena. Jdeme na to. Myslím, že ještě 5 zvládneme. 5, 4, 3, 2, 1. Další cvik bude klasický dřep, který jistě všichni dobře známe. Tak, dáme trošku širší postoj a jdem dolů. Nahoře stáhněte zadek k sobě, protlačte půlky dopředu, aby se ten zadek co nejvíc zapojil. Rovní záda, stažený břicho a jdem. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, ještě 10, já už nebudu počítat na hlas. Vím, že to je asi trendy. Makáme, makáme, buď se vrátilo. Už byste měli cítit zadek nohy, jak to pálí. Ale určitě se to postojí. Tak, ještě 10. Zadek nahoře stáhnete a pořádně, až se pracuje. Ještě 5, 4, 3, 2,
jedna a poslední výdrž dole. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nahoru a zpátky výdrž. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak, další cvik, který jsem se pro vás připravila, je takzvané unožování. Je to největší masakr na stehna a na zadek, takže věřte, že to bude pálit. Začneme první nožkou, trošku se snížíme, jako byste chtěli dělat čep a unožujeme nožku do strany. Jedeme. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10, ještě makáme. Pálí to, ale my to nevzdáme. Poslední 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rovno na druhou. Dalších 30. Deset za náma, 20 před náma. Dvacet za náma, už jenom 10 před náma. Tak, ty to jsou mít na druhou nožku a dáme jich už jenom 20. 1, prohodíme nožky, další 20. 1, 10. Na opačnou nožku, 10, 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a poslední 10 na opačnou. 10. Fakt to pálí. Ale věřte, že je to hodně efektivní cvik a pro náš zadek hodně účinný. Tak jdeme na to. Uděláme další cvik, dost podobný tomuhle, který jsme cvičili ze strany, akorát nožku budeme dávat ze sebe. Takže se prodýcháme. A jdeme na to. Další cvik. Je hodně důležitý mít váhu na těch přední nožce, aby mám pracovat stejně. Takže já to musím. Dobře. Jedna stejno pálí, zadek pálí, ale jde. Poslední 10, 3, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Prozdí nožky, 20, další 13. Osm, sedm, šest, pět, čtyři,
tři, dva, jedna, už jenom po desítce to už dáme. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, prohodíme nožky a máme to. Deset, devět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna. První série za nám. Gratuluju. Další cvik, který nás čeká, je takzvaný sumo dřep. Špičky vytočíme směrem ven, nožky dáme co nejvíc od sebe a jedeme dolů. Tenhle cvik je super, jak na zadek nohy, tak převážně na vnitřní stranu stehen. Takže makáme. Nikam nespěcháme, ten si krásně procítíme. Pokračujeme. Doufám, že už cítíte jak zadek, tak nohy. Stejně jako já. Miluju takovýhle krátký, intenzivní cvičení. Protože si myslím, že mi to dá mnohem víc, než kdybych drtila svoje svaly 3 hodiny ve fitku a všem se skoro nezapotila. Myslím si, že takovýhle intenzivní cvičení mě bude rychle nejvíc. Druhá cvičko za náma. Poslední. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. A poslední. Deset. Tak, dáme si výpad vzad, vypadá to následovně, budeme střídat nožky, takže se ke mně přidejte. Úplně easy cvik, který znáte všichni, ale na ten zadek je hodně učený. Takže makáme. Chtěla jsem říct, že pokud máte doma odporovací gumečky na cvičení, tak je samozřejmě můžete při tomhle tom cvičení využít a máte to zase ještě víc. Tak ještě 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, tak, máme si další cvik. Nožky dáme od sebe, ruce vypožení a jdeme takhle k opačné nožce. To samé na druhou stranu a střídáme strany. Jdeme jeden. Ještě 20. Ještě 10. 10. 9. 8. 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak, jdeme na další cvik. Stoupneme si nožky k sobě a budeme unožovat nožku takhle za sebe. Jedeme jinem. I know you feel it too. Will
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uhodně nožky. 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ještě 20, jeden makáme. Over the edge, feel like I'm floating through the air. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teď budeme nožku unožovat takhle do strany. 1. I know.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133
ucítíte, že je to daleko víc náročnější. Ale to je to, co my chceme. Takže makáme. Neboť už video bude končit, už si odpočnete. Ale musíme ho dotáhnout do konce. Ještě 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a nahoře výdrž. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Položíme paty a zase výdrž. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Držíme. 3, 2, 1. Špičky. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Paty na zem. Výdrž. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kolena od sebe k sobě. Jenom takovej jednoduchý pohyb, ale věřím, že cítíte, jak ten zadek maká. Makáme posledních pár opakování. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pozor na špičky a to samý. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zmakáme dál. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Máme to! Tak já musím přiznat, že jsem po dnešním tréninku úplně vyřízená. Říkám si, co jsem to zase vymyslela za makačku do dnešního videa, ale doufám, že teď máte po cvičení ten nejlepší pocit, protože já ten pocit naprosto miluju. Pokud se ke mně chcete přidat do měsíční společné výzvy, tak se určitě podívejte do popisku pod videem, já vám tam nechám odkaz. Brzy se můžete těšit na další video a mějte se krásně. Ahoj!